pouští na mě oči plný smíchu. Postava krásná, ve zlatě tavena, tak sám říkám si, jak se asi kousá. Ona povídá, že tohle nedělá, hlavní je hříva a paní Péová. Já přeci taky vlastně mám rád být dokonalý já. Kapela Momenty. No, ono to je docela jako složitý, ale vzniklo to zhruba asi 5 minut před tímhle rozhovorem. Momentík, najednou vyšel a, kapela Momenty. A to už tak zůstane. To už tak zůstane. Já nechci říkat jako projekt. A kapelu jste založili dřív, ne? Nebo teďka? No, my jsme tu kapelu samozřejmě založili dřív, už jako se o ní bavíme asi rok a půl, že jo? Ale prostě byly takový situace, že jsme se jako sešli, a pak dlouho nic, pak vlastně Jindra udělal písničku, dlouho nic, než se to jako všechno poskládalo aranžersky. Ale já se to z vás pokusím dostat. Jako všichni máme nějakou minulost, jakou vy máte tu hudební? Jako, přeci jste nezačali hrát. Ne, tak samozřejmě, ne, tak hudební minulost. No tak my tři jsme vlastně studovaní jako muzikanti. Máme na to papíry jo. A školy v podstatě. A tak Luboš, hudební minulost, tak s ním jsem začínal já tady asi před 17 lety v kapele na základce na Kladně. A Jindra to prostě, to má dar od Boha, no, tento má. Jo, no. Ten to má prostě v sobě. Všichni jste se to koupili a vydrželi a Jindra to má od Boha. Ne, já jsem... A Luboš už taky jako někde, jako, taky nejseš úplně, že bys se našel na ulici. Ne? Ty už jsi někde hrál, jak jsme říkal. Jo, měli jsme, já jsem se přidal asi v roce 2000. 18, nebo tak nějak jsem se přidal, možná vlastně dřív, podstatně dřív, tak jsem se přidal k jedné kapele pražský, tenkrát se jmenovali My Own Story. Fakt jo, jsi hrál s těmi, ne? No. A do... Já tam Martin Chobot tam hrál, že jo? No jasně. Jasně, a do dneška jako jsme velmi dobrý kamarádi, takže já za to je moje nejlepší jako zkušenost s hraním a do dneška na to hodně rád vzpomínám, no. Bohužel to padlo na tom, že jsme neměli žádného zpěváka. Takže pak jsme to rozpustili. To mi říkal Martin, že při nějakém koncertě že třeba ani nepřišel, ne? Že byl to on nebo ne? To byl problémy se zpěvákem, no, on nepřišel. Prostě třeba koncert prostě tam nebyl, jste hráli bez zpěváka. A nějak jako s Danem vyhledáváte po světě ty peroutky, ne? To byla jako úplně čirá náhoda, že? My se třeba s Jindrou známe díl než vlastně s Milanem Peroutku, s kterým vlastně s Danem hrajem v jedné kapele. A v Perutích. A vlastně já jsem ani dřív o Jindrovi nevěděl, že jako něco píše, jako si nějaký jako texty nebo se skládá hudbu. Pak jsem na to jednou přišel, protože se mi to líbilo a s Jindrou jsme si jako dlouhou dobu psali, že bychom něco založili, ale vyšlo to okolnostma až teď. Ale v Perutě zůstávají. Perutě zůstávají, samozřejmě to. Nebo jsou to momentálně Perutě, moment? Perutě jsou jenom zamrzlý, ne? Jako všechny kapely teďko. No, teď je všechno zamrzlý a prostě jsme si řekli, proč nejít prostě do toho, do nový kapely. Už máme tolik času. No, přesně tak. A kam směřuje ta kapela? Tahle kapela. Stylově? Nahoru. Zatím to furt stoupá, jako jak. Od druhé zkoušky jsme se dost posunuli, jako. Asi jo. On jsou taky ty Perutě, ne? Nebo ne? Já jsem se s nimi zahostoval jenom koncertě, jako. Zahostoval, no, to byla první a... A vlastně dělal... Neříkám poslední, ale první zkušená. Dělal písničky nám, aranžoval. Jo, zase to ne. Tak pak aranžoval Honza ty písničky. Jsem na to úplně zapomněl. Tak dobře, tak jedete raketově, že jo, jedna písnička, to bylo minulý týden, tohle týden dvě. Ty už dvě, no. Jednou jsme slyšeli Jenny, co to, jak jste k tomu jako dorazili, protože podle mě jsou to takový ten návrat k těm devadesátkám, já v tom slyším Kodima, Vanastovy věci, tohle to. Jo. Myslíte, že si to najde posluchače? Ne? No, já jsem chtěl, aby to znělo trošku jako, nebo mám to rád, ty Vanastovky. A... Přišlo mi, že to tady jakoby není, no, že vlastně byly jenom ty Vanastovky, no, jako v takovém podobném stylu. A 90ky mám hodně rád a píšu asi, nevím, 90kový písničky, protože jsou jednoduchý a protože neumím moc akordů, tak prostě jak to přijde pod ruku, tak tam nedal vyslova, ne? Jindra píše trošku takový abstraktní texty, jestli to tak vlastně můžu asi nazvat.
mi přijde docela dost zajímavý. Ale jako, to byl jako takový mně se nelíbí, no. Když v tom textu máš prostě, já nevím, když to je jako moc jasný, vlastně vždycky si tam, si tam můžeš zabalit cokoliv do nějakého slova, nikdo vlastně neví, co to znamená, když to zní dobře, tak to nikdo ani neřeší. Já jsem ten text poslouchal, já jsem tam slyšel nějakou paní Pelovou, tam paní Pelová, já jsem si myslel, že taková ta mrcha, ta dáma nějaká, on je to pes? Prý? To je pes, no. To je pes, jo. To je pes Jenny, jo. To je pes tý paní Jenny. Jenny má psáci. To se jmenuje paní Pelová, tak zajímavý texty. Hele, a kdo by měl být vaším posluchačem? Co byste si přáli, aby, jako kdo by měl nějaký 13-letý holčičky, nebo pamětníci 12-letek? Ne, tak to je asi složitý, no, tak asi vždycky tady... Kdo má nejvíc fanoušku? Michal David, tak, no, tak možná... Jo, bože, to si snad najde svoje fanoušky. Kdyby náhodou obnovili, takže byste hodili nějakou skladbu, tak já ani skladbu, jo. Jo, to by docela šlo asi, jo. Ježišmarja. Ne, to se nedá tak jako říct, určitě si ty posluchači to jako najdou sami, no. Někomu bude 13, někomu bude třeba 15. Já si právě myslím, no, že to je takový, že vlastně každému se líbí, i když ta doba, jako dneska slyšíš v rádiu úplně jiný věci, než v těch 90. spousta jako mladých lidí, který mají rádi tady tu muziku, no, takže... My jsme to vlastně chtěli pojat tak, že Jindra trošku zpívá tím stylem do 90, ale vlastně aranžersky jsme to posunuli zase do téhle modernější doby. Že to prostě není úplně jako čili ty 90, ale je to tak jako smíchání dohromady, pokud se nevím. Já vím, že ta nahrávka... Je to taková genetická mutace. Tak, genetická mutace, to pojďme nazývat. A počkej, a či je to písnička? To je písnička Indriho. Indri. Komplet, jo? Já jsem to krás aranžoval. Ty jsi dělal aranže, nahrával to. Já teda jako tady něco prozradím, ještě propíchnu, co byl můj dojem. Když se tady nahrával se zpět, přijel Indra, že jo? A zpíval úplně hrozně. Postprodukce, stříž na ven s tím. Kde jsi to vzali? To nemá. A tam je to jeden tón. A on se tady... To se doladí, ne? Že měl trému. To ten člověk měl trému ve studiu. No, já jsem nebyl jako takhle moc krát ve studiu. A teď ještě tady dostaneš sluchátka a slyšíš každý prdnutí z té pusy. Takže najednou prostě slyšíš všechno. A strašně mě to jakoby, prostě já to nějak neumím, prostě musím se to naučit, no. Mě to pak vlastně jsme to nahrávali, když jsem si ty sluchátka sundal, že jo. Vlastně to je poslední nahrávka do té písi. To bylo do hudby, ale bylo to. Bylo dobrý, úplně. A na koncertech jako nebude potom ta tréma? Ne, to bude jako dneska. My měli zkoušku a já jsem se toho dost jako obával, jak to jako celý bude vypadat. Najednou prostě Jindra úplně jiný. Mám potřeba mít v ruce tu kytaru. Pivo. Kytaru, uvolnit. Jo, tak. Ale tady ty věci ve studiu, to se dá všechno časem naučit, to je. Je to furt takový jakoby nový, že já jsem zvyklý si doma brnkat prostě sám a teď najednou s tím přijde jako před nějaký lidi, ty vole, a teď máš začít jako to, co... A je to jiný prostě, že jo, ty vole, nedáš to nikdy jako tak stejně, když jsi doma v té pohodičce, ty vole. Takže to je prostě jako jí furt jako se učím, no, v podstatě. A teď teda, jestli tomu dobře rozumím, tak jsou dvě zkoušky za váma, kolik, 4 písničky? No máme jednu hotovou úplně a máme x demáčů, jako no. A jak to půjde dál? Jak, jako, jestli máte... Jako, jaký jsou plány, jo. Tak zhruba máme plán tak na půl roku dopředu. A vlastně chceme v březnu vydat ke konci března chceme vydat jako první klip na písničku Jenny. A zkusit to někam jako dostat dál. Třeba na YouTube. Třeba na YouTube, no. Když se to půjde tam protlačit, tak to dáme na YouTube. A další chceme udělat, máme rozdělaný summer song, taky Indri písnička, co chceme vydat začátkem léta. A jmenuje se Poznání, že? Ano, Poznání. A celý bychom to chtěli završit, že bychom asi chtěli vydat v září jako malou deskový EPčko o 5-6 singlech zhruba. To je docela smělej plán, ne? Docela jo. On jako docela Michal to hodně táhne právě dopředu, no. Že my jsme takový zavláci trošku, nebo já vím to o sobě, že jsem trošku zavláci. A že kdybych tady neměl jako kluky, který prostě nějaký ten plán mají, tak asi ani jako neskoušíme teď konc tady, no. Tak ono se to tak všechno doplňuje. No, jako hezky se to sešlo. Jindra má jako hezký písničky, Máca to krásně aranžuje, já se začal starat o ten plán nějaký, tam bude dělat stránky a logo. A o modu. A vy jste vlastně profici, že jo, takže Jindra se přestal bát mikrofonu a vy
No, stačí zamávat prachama a jdete jak dráha, ne? Ne, možná je to jako totální jako klišé tato otázka, že jo? Protože všichni jako muzikanti, divadla, všechno stojí, nic se neděje, nemůžete hrát pro lidi. Je to jako správná chvíle začít s projektem, protože teď máte klid a nezačali byste jinak. To není ale to, jak si kapela, pozor. Dobře, tak, tak začít s novou kapelou jako v tuhle chvíli, je to jako správně načasovaný nebo špatně? Jako, začíná se vám líp, než když by jako jinak to běželo? Jinak se myslím, že by k tomu možná ani nedošlo, že vy byste hráli, už byste jeli koncerty teďkon, prostě teď možný, je víc no. Jakoby toho času mi přijde, no, že tam to spíš možná i pomohlo trošku, jakože tady dám takhle. A něco, co vás překvapilo, když jste se takhle sešli a začali jste hrát spolu? Asi kromě toho, že ten, kdo má zpívat, tak mu nejde, takže zpívá teď už. Že to dobře znělo, no. No, my jsme měli první zkoušku a řekli jsme si vlastně, nebo i první pokus zkoušku. Nebo druhý a znělo to dobře. Takže jako skupeníkem, ale jednou prostě to tam všechno jako je tak, jak má být. No a vy jste všichni takový, nebo někdo z vás ten multižánrový, jaký ty hraješ s Uldem, telefonem. Taky tam hrajou jenom záskoky, no. Jasně, za Filipa. No, já jsem tady projel všechny Queen revivaly v Čechách. Já nevím, jak dám, jestli se drží jenom perutí. Ale takhle dělá hodně jiných věcí. Já jsem tak jako do všeho něco. No. Do všeho něco. Moc té školy, no. Moc té školy škodí. Ještě do toho škola ta taky škodí. No a navíc tři lidi tady učejí. To jsou tři učitelé hudby. Který? Já ne, já jsem čtvrtý, ale jsem to hudbu. Učíš taky? No, ne, hudbu. Tak se přiznejte, kdo učí teda? My tři, takhle Dan. Tady jste vedle sebe. Jakože dětičky učíte? Jo, učíme tady na Zůžce nakladně, no. A? Já učím třeba klavíry, všichni učíme klavíry. Jako, když se člověk jako koukne do toho, co u sobě máte napsaný jako různě na webu a tak, tak jako vzpomínáte, jak jste jako museli hrát na ty klavíry a pak teda konečně přišla ta basa, že jo, která hraje na hlas a konečně je to jako ono. No, tak jestli jako s těma dětičkama nezažíváte teď to stejný, že vlastně jako k vám chodí někdo, kdo jak úplně jako nechce hrát, protože mu maminka řekla, že má hrát. Samozřejmě s ní se setkáváme. Jako a je to fajn jako učit? Je to tak, když někdo má o to zájem a jako baví ho to, tak je to fajn. No, tam jde o to někdo, no. No. Samozřejmě jsou tam jako lidi, co se teď říkal, který do toho nutí třeba rodiče a pak to nebaví ani to dítě, ani nás. A tak už to asi bývá, jak to vždycky bylo to a bude, ne? Že prostě to dítě se hledá, že jo, a trvá to, než se najde to, co chce dělat. Je to takový nucený smaký trošku, že jo. Jasně, ale pro toho učitele to je jako překonávání něčeho, za co nemůže, že jo. Z velký části bych řekl, že máme se snažit, jako, že jo, přimět i k tomu, aby že, to bavilo, že jo. Učitel musí motivovat ty děti, že jo, takže z velké části za to můžou i učitele, jestli to dítě, jasně, jako, jestli ho to baví nebo nebaví. Ale samozřejmě, pokud přijde s nějakýma blbýma vlivama z domova, tak už s tím pak nic neuděláme, no. Ne, oni mi tam kluci trochu, zvlášť Michal mi, nebudu říkat, kur, byli kazeli. Moje děti, že jo, protože já jsem tam vykládal a tam učím fotografii, něco o fotografii a takovýhle hrozný učenosti a vždycky prošel kolem Michal, říkal, to jsem z perutí, jo, už jako bylo pování. To nevím, co tam. Tam nakupovali ty vaše trička. Tam jsem vlastně jako trošku, je to o té motivaci, jako když jako přijde tam dítě, děcko, který jako má začít hrát na tom klavíru a vidí tam někoho z perutí, tak jestli jako... Jo, já jsem se s ním setkal, no, taky. Jako dokážu si představit, že ty holčičky jsou jako motivovaný, to je jako jasný. I chlapečci. Taky to možná znělo blbě trochu, ale... Ty jako muzikantsky, jako. Muzikantsky, jo. Tak zůstaneme u muziky, jasně. To Váca má nejmenší úvazek, protože Váca nehraje v perutích teďka. No přesně, nikdo mě nechce. Jak nehraješ v perutích, tak nikdo nechce mě nechce. Jako ptal jsem se na to, co jako vás překvapilo, že vám to hraje dohromady. A je naopak jako opačná otázka, jako co, že něco se fakt nepovedlo, kromě sluchátek, stačí sundat sluchátka, rád pivčo a už to jede. No. Tak jestli jako naopak je něco, když jste si říkali, to jako, třeba by to nemuselo úplně fungovat. Já vím, že to není optimistická otázka. To ne, my jsme spíš asi optimisti tady, že jsme nic takového zatím neřešili. Asi ne, no. My furt jako chceme, máme nějakou tu vizi a chceme si jít jako zatím a... No, že se zbytečně nezastavujeme nad nějakýma chybama nebo takhle. No, já jsem se díval, že vlastně jsme se tady sešli ještě po druhý, když jsme tady měli poprvý nahrát. Jste profici vlastně na začátku něčeho dalšího, nějaký nový etapy vaší.
A vy přeci víte, jak to s tou muzikou chodí, že to není o tom udělat dobrou skladbu a být slavnej a kupovaný a bohatý. A my myslíme, že prestiž. Že jsou ještě jiný vlivy, to vás baví, jako, jo, takový ty, jako být ve správný čas, na správném místě, potkat se s správným člověkem, narvat do něj buď peníze nebo lásku. Tak to tak prostě chodí, jo. Já nevím, na to asi neumím moc odpovědět. Je to pro nás taková další zkouška, bych řekl. Prostě chceme do toho jít, protože nás to baví a zkusíme, co osud přinese. No. Asi jo. Jako asi nemáme žádný velký nárok. Zkusíme myslím, po český vodní průmysl pořádně podojit. Myslím si, že moc ani nepřemýšlíme nad tím, jako, jestli musíme být na správném místě a kolik, kam teď dáme peněz, to... Můžeš žádný mě, se líp, že jo? No ne, tak Jirka se ptal, nebo říkal to jako příklad. No, ještě jednu otázku. Mě hrozně baví čeština, ale by teďka Válce tady na to nedávno nadával. Byla tady jako zaštvaná čeština, na to se nedal dělat muzika. No, záleží, že to dělá ten text. Jste, vy teda máte český texty, abyste mi dělal český texty? Určitě. Určitě. Takový to jako budu zpívat anglicky a prorazím na ostrově to už. Já bych si chtěl udělat nějakou anglickou, jako, no. Je to furt láká, no. Ale tak ty máš buď Oasis, nebo Oasis jsou taky 90, ne? Jsou, no 90. Tak vlastně jo. Jo a to je ten první problém, který jsme narazili, to se mi ale už nelíbí, že by si chtěl udělat anglickou písničku. A on ještě? O tom jsme se bavili už tý hospodě, ne, tehdy. Že jsi říkal, že bys chtěl nějakou spíš jako anglickou a ty jsi říkal, že ne. Jsem říkal, že jako by, neznám asi kapelu, která by měla třeba i český, i anglický. Ty jsi mi říkal, že to je píčovina, že jo? Jo, že to je blbost. A já nevím, mně přijde, že prostě, co jim ukážeš, tak na to si nakonec ty lidi jako zvyknou vlastně. Takže nemyslím si, že by to je úplně jako nereálný, ale... Zatím jenom v češtině. Neřeším to zase nějak. Máme zatím český věci. Honzo, ani slovenština nebude ne. Oblíbená? Já, ne, to mě nevadí, ale tak hrajeme pro český publikum, nebo chceme hrát, tak asi to zůstane u češtiny, ne? A kdy bude první koncert? To se řeší, ale vlastně to vypadá možná na září, no. Chceme udělat nejdřív pořádný repertoár, aby jsme byli schopni hodinu hrát. Záleží podle té situace tady. Podle situace, jestli se bude vůbec jako hrát nebo ne. Tak publikum se otestuje a tím pádem se bude moct hrát. Jako. Dejme to. Asi tak. A kde bude ten první koncert? No, to se neví ještě úplně. Mně by se třeba líbilo, kdyby nějaká kapela, která má v části kolenský kořeny nebo něco. A je dobrá, je taková ta nadkolenská, než ty, co tady hrajou. Kdyby to třeba byly dny města nebo nějaká městská akce pořádná. Jo. Tak kdybych to zařídil, by to bylo fajn, ale to nevím. Já nejsem primátor, jo. Jo, možná někdy, teď ne. Škoda. Se uvidí. Hrál jsem třeba Zrní, který už jako koncertně skladnem nemá moc společného, že jo. Hrál a se symfonickým orchestrem teda potřeba dodat. Jo, a bylo to krásný. Jo, takže když jsme začali takhle naplno, tak rovnou první koncert udělá ze symfoniáka. Ať mě troška zjíme jako. To se řekl jen šikovný člověk. Jo. Pojďme, teď jsem se trošku ztrácel, tak samozřejmě, kdo je frontman kapely? Frontman asi by měl být. No to zpívám já, no. Já jsem skvělý odpověď, mě to baví. To je se konkrétní, každá odpověď úplně konkrétní. A to je jedna sranda. No, odpověď prosím, nevím, že jsme jako asi nepřemýšleli. Frontman, jako to zpívám já. Víš, ne, frontman, ne, když má největší style, tak musíš být frontman. Pojďme si představit, že jste teď jako na tom koncertě, je taková ta dvě třetiny odehráno, že a přijde taková ta dlouhá mezihra, kdy jako představujete tu kapelu, jako, tak pojďte se představit teď. Jakože teď prostě tam jede takový to... Kdo nás dlouhý, představuje? Tak nás představuje vlastně Jindra, frontman. Tak, proto jsem se ptal, kdo je frontman. No, a chceš teď, abych jako... Jasně, jako no jasně, nás... ať teď jako ty, co se na nás koukají teď, tak ať vědí jako... Kdo je kdo, ať nemusím dávat titulky. Takže Miško Beneško, to je náš basák. Oficiálně Michal, ale Miško to je taky říct. A Tahoun takový vlastně nejvíc, takový vlastně skoro manažer bych řekl. Aha, kapelník. Kapelník možná, no, třeba. Váca, Honza Vacek, Jan Vacek. Ano, správně. Tak ten hraje na kytaru a
To je dobře, no. Co já o něm ještě vím vlastně. Tak tady máme to aranže, hlavně musíte říct, že dělá aranže. Jo, já se snažím to aranžovat, ty písničky. A pak je tady Dan. Daniel Vek. Dan hraje na klavír a hraje taky dobře. A pak je tady, tady ten týpek, který ještě nevím, jak se jmenuje, protože jsem dneska viděl pan tady. Už je jáda. Hraje na pivo, co promluvil. A hraje taky dobře, to je to dobrý asi. To je průšvih. Ale to co bylo. Takže takhle bude vypadat ta mezihra. Takhle to přesně řekneš, až tam už jde zbyde. To bude jako jiná atmosféra, nebo nevím. My se ještě musíme poznat, no. My se tak souběžně poznáváme. Vlastně takhle, my se známe Deal a tady Luboš. My s Michalem se znáte, že jo? To. Ale dneska je takový poznávací den s bubeníkem. Druhá zkouška vlastně je taková poznávačka. Kde se tady Luboš vzal teda? Kde jste ho vzali? Nebo... Já jsem říkal na začátku, jsme dlouholetí kamarádi ze základky, kdy jsme spolu začínali první jako kapely před už tak 17 lety. A Luboš je rád za to, že hraje tady teď? Jo, tak já... Víceméně poslední dobou jsem hrál jenom doma, přičil jsem a tak je fajn zase si zahrát s kapelou. A když mi Michal poslal tady nějaký demáč a slyšel jsem to, tak jsem si říkal, jako jo, že tahle ta muzika by mě mohla bavit, tak jsem prostě tomu chtěl dát šanci a nasvičil jsem pár songů a jsem tady, no. Líbí se ti to, jo? Světla do ksichtu, mikrofony. Dva pokládají otázky, ty musíš odpovídat. Líbí se tady. Tak jako asi no my jsme v kotli paní Jilkový, ne? To je v pohodě to skoro. Nech bejš, řekne na hlavě. Ještě to začne. Možná jako ty kapely jako mluví o tom, jako když točí pro nějaký label, tak, takže to jako utváří a někam je to posouvá. Máte někoho takovýho? Tomu nevěřím. Prostě všichni hrajou, že je to baví, že jo? A pak prostě se uvidí, jak to bude dál. Tak jsou tací, kteří hrajou tak, aby se to dobře prodalo a aby to bavilo někoho, jako jsou tací, kteří produkují jeden song za druhým, ani už si pak nepamatují, co vlastně zprodukovali před půl rokem, protože toho je tolik. A jsou docela jako oblíbený. Asi vás takový nějaký napadnou, že jo? Yes, yeah. Tak ta otázka, abych dal otázku, jo, abyste nemuseli pomlouvat někoho z hudební branže, ale ta otázka je, jako, jestli si sami vytváříte, jako říkáte, návrat do 90. jako aranže, tak jestli ještě někdo, s kým to probíráte, abyste potom jako v září, až bude ten koncert a už budete mít jako první nějakou, jako, až budete poprvé na Spotify, tak aby to mělo jako slušnou poslechovost. No, zatím nevím. Jako s kým to probírá, jako marketing? Jako no, nebo... Nebo jakoby s labelem lidi, co prostě tak, ti říkají. Zatím jsme to nějakou s... jako dobrou produkci mít. Tak. Tak. Řekni plán. Teď nic nemáme, ale plán máme, ne? No, tak zatím jsme to s nikým asi neřešili, jenom možná asi na mix písničku tu Jenny první pošlem ještě někomu jinému. Už jako Honza, jak všechno aranžoval, skládal. Úplně od píky, tak už je z toho trošku hluchej. Tak jsme to zkusíme dát ještě jako někomu jinému na mix, co se týče tady těch věcí. A nějak samozřejmě mám tyto jednoho známého z jednoho labelu jmenovaného, s kterým jsem jako řešil různý věci. Co se týče i písničky, řekni svůj názor, ale spíš spolu budeme řešit jako nějaký marketingové věci. Podle čeho potom, když si někdo bude poslouchat rádio, když tam budete, řekne, to je moment, jako, tak. Podle čeho vás pozná? Já si myslím, že to je Jindrův projev a jeho hlas a texty. To si myslím, že je asi jako nejdůležitější, že je x zpěváků, který vlastně zpívají celé skvěle, ale nemá tam v tom... Já myslím, že podle i s tím spojením jako těch 90. trošku s tou moderní aranží, že to trošku jako tak nabývá ta hudba, že my se snažíme to nedělat jako jenom takhle, jako moc jsme to ještě neudělali, ale nejenom komerčně, a tak, aby to bylo takový zajímavý, aby to bylo hudebně zajímavý nejenom pro každého posluchače, ale možná i pro muzikanty, aby tam prostě bylo něco, co prostě bude dohromady pěkně fungovat. Já myslím, že to tady zaznělo docela dobře, protože jak ten mix, tak ten zpěv je něco, co je prostě unikátní. Protože... Také se to nosí, že se spojují 80 s moderním stylem a tohle trošku spojilo. Ne, v pohodě, ale víš, že jako prostě na bicí ti zahraje kde kdo úplně stejně, jo, na kytaru to samý.
že tam není jako nic, co by mělo oslovit ty lidi, jo? Že jako je ten hraje skvěle. Víš, že to si nikdo neřekne, když poslouchá prostě písničku, ale právě to, když dokáže ta kapela přinést něco nového, nějaký unikátní mix, jo, ať jsou to devadesátky s novým soundem, ale hlavně ten zpěv, no, který prostě to dělá podle mě tu kapelu. Ten utváří prostě, no. Jo, to jako to hlavně, ale všechno to má všechno to prostě všechno, jo, jsou zapadne, že jo, určitě to je zajímavý. Proč natáčíte na Kladně? No, protože tady líbí. To jsou prostě známosti, jo. Tak jste známe, no. Známe, no, všichni taky, jak. A je to tak, že jako, když sem jede člověk do toho studia, tak fakt jako potkává tu Poldovku ještě takovou tu brutální, projíždí tady ty šílený jako cesty a tak. Je to něco, co vás, já vím, že to jako... To já nevím, já se nekoukám, když řídím, tak že nevím. Blbá otázka, ale jestli je to něco, co se jako v těch songách potom jako objeví, ne? Zatím to asi nebyl čas na to. Jako. Já se ptám, protože samozřejmě novinářsky by to bylo krásný jako říct, tady ten song je zemitej, protože vznikl tady jako uprostřed Poldovky. Jako úplně jako s Poldovkou zrovna ne, ale jako já jsem bydlel na Kladně asi 3 roky, takže jako nějaký písničky odsaď určitě jsou. No. Jaký? No ty ještě... Co ještě nezazněly. Ty co ještě nezazněly. A už je máme jako nahraná. No. Už docela dlouhou dobu. A tak utváří se to tady, že vlastně úplně v areálu Poldovky. No, ale jako nejde. Konkrétně Poldovka zatím jako... Zatím v textech asi, zatím ne. Zatím se to tam nějak... Ne, tam ani nemyslel, jako, že jako budete zpívat o těch barácích, kde se tavila ocel, to asi jako... Tak to ne, tak to nebylo myšlení. To repertoár, že no, to je spíš takový jako... Je to prostě takový románky, ne, ty písničky, že jo, akorát není to tak naivní, je tam takový skrytý, že jo, ale texty, že jo, nejsou vůbec hrubý a takový, to by se asi ani... Ty románky jsou ze života? No, vlastně, jakoby jo, no, je to všechno. Nebo má to nějaký reálný základ, někdy si to jako bych nevěděl o čem psát, když si to měl vymyslet. Ale jo, tak Jenny tam vznikla, když jsem jí nasral tenkrát, tak jsem jí napsal tady písničku. A vlastně první písnička, co si ty kdy složil, tak je zase bylo to zajímavého. No. Tak to jsou v tom prostě asi samý zkušenosti. Zkušenosti. Drahý náměty. No. Se právě děsím toho, ty vole, jestli třeba někdy uděláme album, tyhle, že najednou jako bychom měli pak třeba udělat někdy druhý, ne? Ty 4 písničky za 5 let. Musíš těch holek prostřídat hodně, aby si měl ty náměty. Jako. Asi. Je mě jí můžu. A tak jsou kapely, kterým jako jezdili normálně koncerty s 8 písničkama a když potřebovali přídavky, tak dali ty první 4 znova, že jo? Jako. Takže to taky asi jako jde. A to asi nechceme. Já jsem i zažil kapely, nechci jmenovat, ale zažil jsem, co měl 3 písničky a zbytek jeli kavry. Tak to se mi jako... Takhle bych to asi nerad jako dělal. Nejdřív si dám tu práci s tím vymyslet fakt jako hodinový repertoár a dobře nacvičit. A než s tím prostě vyjdem ven. Už jsme taky něco zažili za ty roky, co hrajem, tak už víme, jako co a jak asi by mohlo fungovat a jak by se to mělo dělat. Je to pro vás ta projekt, ta kapela, ve který jako se chcete teďko usadit a která by mohla být tak, která bude mít jako číslo 1, když potom budete muset škrtat v kalendáři a rozhodovat se, kde s kým hrát? Zatím to k tomu, no tak nemůžem to říct jako teď určitě, protože máme x koncertů už naplánovaných jako jinde, že jo. Ale ty plány jsou takový, že jsme to kvůli tomu jako asi dělali, ne? Aby jsme prostě se snažili tu kapelu někam jako dostat a vyzdvihnout, z který by se patřil mohla stát jako ten namluvání. Jak se asi kousá, ona povídá, že tohle nedělá, hlavní je hříva a paní Péová, já přeci taky vlastně mám rád být dokonalý já ze jasně vidím, že ty jsi moje jediná. Mám rád být dokonalý já. Ze stínů už jasně vidím, že ty jsi moje jediná. Nastaly změny, já nevěděl, co znamená je chvíli. Jsem bloudil, než jsem došel k cíli. Spocený ruce a podlomený kolena, jak pouští na mě oči plný smíchu. Myšlenka bez ní mě pálí do běla, že chtěl
to tak vesmír, aby v mým srdci seděla. Zůstala sama a to se nedělá. Princezna dáma, klepu si do čela, vždyť já tu holku vlastně strašně mám rád tvý dokonalý já. Ze stínů už jasně vidím, že ty jsi můj.